Dobrý večer, dámy a pánové, já jsem Jan Baše a mám, chtěl bych vám tady představit návrh číslo 26, který se týká instalace solární lavičky na Gutovce. Jak vidíte, teď už na prvním slajdu, tak víceméně jedná se o tohle, takže opravdu je vidět, že to není obyčejná lavička. Vypadá trochu zvláštně a je to tím, že tam má velký solární panel zezadu a vlastně slouží k několika účelům hlavním. A to sice v podstatě k dobíjení mobilních zařízení, případně se tam dá zmáčknout tlačítko a využívat Wi-Fi připojení a má jakoby třetí hlavní funkci v podstatě sběr statistických dat, což není pro uživatele asi tak důležité. Víceméně důležitější je to, že vlastně je opravdu, řekl bych, ojedinělá nebo víceméně zapadá do pražské představy o vlastně moderní Praze, takže víceméně tady by to byla třetí instalace, dvě proběhly loni v Ostravě, a v Litoměřicích. Tady jsem, když jsem našel tuhle lavičku, tak jsem si řekl, že opravdu by byla dobré místo pro instalaci naše Gutovka, kde jsem našel nevyužitý vlastně powerbank, nebo jak to nazvat, kam by se tato lavička krásně dala instalovat a především by tam mohla být jako hodně využívaná místními skateři a teenageři, kteří tam v podstatě až na zimní měsíce, tak tam jsou téměř stále a mobilní zařízení využívají téměř neustále, takže by to v podstatě, myslím, byl velmi dobrý nápad to nevyužité místo tímto způsobem pokrýt. Rozpočet je 177 tisíc za lavičku, včetně dopravy a instalace. Víceméně instalace je jednoduchá, jenom se tam lavička doveze a maximálně trošku srovná ta tráva, co tam je, a je hotovo. To je v podstatě v kuse asi všechno. Tak jako kolegyně, tak budu prezentovat tento nápad na zde uvedených facebookových stránkách a víceméně doufám, že si získá svoje hlasy. Děkuji za pozornost.